Výstava výtvarnice Moniky Kočendové a jejího dědy, malíře Pavla Rašky, v Novoměstské radnici ukazuje tradiční a na druhé straně současný moderní pohled na svět. Pro oba malíře je pak charakteristická pestrost a jasnost barev a také smysl pro detail. Děda dělal portréty, dělal akty, dělal pastely. On byl velmi jako schopný. Tam můžete vidět vlastně i suchou jehlu a dělal mnoho technik. Měl i kubistické období, který teda já zrovna nemusím, ale opravdu tady jsou pouze krajiny, to je pravda, ale zdaleka to není jako jeho největší část jeho tvorby. Pavel Raška se věnoval kresbě a malbě už od svých dětských let, ale jeho vnučka této umělecké vášni podlehla naplno teprve až před několika lety a učarovaly jí především stromy a vodní hladiny. Já jsem do té doby prostě se nějak starala o děti a vydělávala peníze keramikou a jenom jsem to v sobě prostě nosila a jsem cítila, že vlastně k tomu, aby člověk kreslil krajinu, musí nějakým způsobem jakoby dozrát, jo? To musí nějak ve vás něco, prostě ve 20 bych to jako nedokázala. Samozřejmě jsem rád, že tady mám takovouhle dvougenerační výstavu, protože pro mě tahle ta výstava, kromě toho, že se mi ty obrazy velmi líbí a jsem za ně rád, tak mi vlastně ukazuje, co všechno v téhle galerii je možné zkombinovat. Výstava Ahoj dědo v galerii Novoměstské radnice potrvá do 11. března a navštívit ji můžete kromě pondělí vždy od 10 do 18 hodin.